Zdravíčko Minecraftáci, já jsem Tomi, vítám vás u čtvrtého dílu ze hry FIFA 18 Cesta neboli Journey, nebo spíš Journey neboli Cesta. Díky za všechnu podporu u minulých dílů a tohle video natáčím hned po třetím videu, takže nedivte se, že tady budu zase takhle jakoby, nebudu tady tolik nahlas, nebudu tady tolik nahypovaný, ale jak jsem to říkal už minule, je 11 hodin, nebo už je dokonce ty vole půl 12. Takže prostě musím tady být trošku potichu, ale to neznamená, že to nebude tak nabitý jako vždycky. Moje videa nejsou nikdy nabitý, jsou vždycky tak cringe. A toto bylo mega cringe. No každopádně jdeme trénovat zase klasicky. Jsme v základní sestavě, takže to je úplně top. Budou klasické přihrávky. Ty to mám moc rád, ale tak hej. Je to hlavně hodně easy, ty nahrávky. Kurva, teď jsem dal špatně páčku, dobře. A posledního ještě. Pohoda. Super, mám to na vynikající, úplně na pohodu. Dobrý, že jsme furt v té základní sestavě a Diego Costa tam je takhle smutně prostě. Jdi do Atletika, vole, už to říkám po několikátý za Griezmannem, vole. Na tom stole jsou nějaký ovladače od nějaký konzole, ani Xbox, ani PS, to není. To je nějaká FIFA konzole, na který můžeš pořit jenom FIFA. A máme tady zápas proti Huddersfield, vole, nevím. Chelsea je první, klasika. Jak tam má to nový tetování, mám, to je top. Kámo, co tam dělá ten Diego Costa, vypadni, vole. You wanna grab yourself a bear blood? Co? I'm on a bench. Gaffer, I don't think you've got your head in the game with all this transfer business going on. Frankly, I'm inclined to agree. Boss, my head's fine, trust me. Personally, I hope you stay, lad. Na srdci, vole. Kam jdu do svýho Realu Madrid. No, takže jsme náhradník. Je tam kurevsky. Diego Costa, ty... To mi tak triguje. To mi tak triguje. Já jsem... Ty pičo, no. Líbí se mi, že aspoň, že máte rozlišováka, není žádná epická hudba. No, tak jdeme na lavičku. Teď nás všichni vypískávají nám. The news is Chelsea fans coming to terms with the fact that Alex Hunter affair has had an effect on his team here. Kam oni nám vážně dají dva góly, takový lempáci. Ty jste tam toho kurva Alexe, vole. Ať vypadne ten Costa, ten mi dá jediný gól, já vám to říkám, je pol. Je druhý poločas, ty vole, a je úplně na hovno, vole, všechno. Kam oni si když nám dají další gól. Bože můj. No jo, nevztekej se, vole, měl si tam dát Alexe. No nevztekej se. Right, Hunter, it's time. Dobře. Here's your chance to win them back, lad. I'm not leaving like this. That's the spirit, lad.
Ještě to zkusíme vyhrát, jenom kvůli tomu, že chci mít ještě nějaký góly na video, aby to z toho videa mělo lajky. To se mi tam Tyhle, to bude fuška dát 3 góly, ale dám to. Tak, Kosto, vypadním. No, nemusí to mě mluvit. Tak jdem na to. Konc už líp, jo? Dobrý, Alex. Máš míč. A zkus to. Tyva, ještě. Moses. Jej. To bylo hodně tukec mazec. Asi dvakrát se to stečovalo, to střela. Kam to ještě dotáhneme? Tak, zase mám míč. Pojď. A střel to. They are back in it now, definitely, Alan. Good. They've looked a different team, Martin, since Hunter's come on the park. The fighting spirit. Ale stejně nás nikdo moc neoslavuje. Kamo, nikdo s náma nikdo oslavuje, tak jsme dali takový pěkný gol, takový slovíčko. Kamo, my to ještě doženem, vole, protože já vám to říkám prostě. Já jsem se teď začal snažit ve FIFA, měl jsem prostě několik rozcviček. Kamo, do prči, za to si mám mít. Hej, hodně si nám dají gol, tak zase budeme muset dohánět dva goly, takže to nebude zase až taky. Teď už můžeme dožen, budu mít jenom jeden a ještě, no stejně dva, aby jsme jako to vyhráli ještě. Kamo, a to byl pas, to byl srdečný pas. Ano, a zároveň. Such quality in the build-up and a brilliant finish. A wonderful goal. Well, three goals down. Who would have said this? Musel to střelit za Huntra, ale hej, jsem hodný. Here he was, faced by the goalkeeper. That was the challenge. In you go. Easy as you like. It looks easy, doesn't it? But I can tell you it's not. You have to be at the top of your game to try and to convert it. Asistence, mám jenom jednu, ale gol mám to pressure. Jenom jeden. Takže, ale jako, pojďte. Kamu, jak to není za obdík. It's a second goal for Manchester City. It's been scored by Sergio Aguero. Co? The keeper had little chance with a shot that hit a couple of players on its way through a crowd. Kam co jim tam volají týpci něco o Manchester United? Tady je Chelsea, vole. Tuto kličku je, tuto je moje vysněná klička. Ještě musíš střelit jeden gol, Alexi. Jo, máme to. Máme to. Ještě si dám tuto oslavu, že dostám, že jsem já, Alex Hunter, abyste mě milovali v dobrým. Ale Alex zase běží na bránu, to co a Solíčko teď má. Dává na Kanteho, ten Kante dává zpátky. Alex dává na Viliena, který to nakonec celý pojebal, nebo spíš Alex to pojebal, že dal takový blbej centr. To ani nebyl centr, to prostě byla blbá přihrávka. No spíš to bylo prostě blbě udělané. A zase jsme ho ztratili, klasika. A znovu ho mám. Kámo, a zase jsme ho ztratili. And that's broken up by the defender before the cross could come in. They've worked so hard, the team, to be in front here, and that's been recognised by the supporters. Yeah, I think they've recognised that it has been a really good performance, but still a bit of work to do. Well, he's got support here in towards Hazard. Marcus Alonso gets his cross in. Well, that would have settled the game, Alan, I think, to go... He might be through. Oh shit, jdu na... Okay, takže nakonec to ještě vyrovnali. Shit, a je to 86. minuta, ne. Na, to potřebujeme vyhrát. No tak, když jsme tak zabrali. Najednou jsme tak zabrali úplně, no spíš zabrali, teda spíš... Kamu, a splikuje tam. A splikuje ta dává gól a jsou úplně nejvíc náhodnej týpek, který kdy mohl dát gól, tak ho dal, kámo, nechápu nic. A splikuje ta, který je normálně v obraně, prostě se najednou nachomítnul úplně tady v útoku.
dával docela gol, kámo, padl krásný brány. To je dobré. Ale no tak, kámo, ty, škoda. Jsem good. Kámo, ne, kámo. Ha, tak jsme to nakonec vyhráli. But are those boots made for mluví walking, o tom, že Alex to dal dneska připravě. Kámo, a tohle se fakt blbý, přesto to nedal, tohle to měl být gol, teda tohle to měl být víra, taky to ještě se měl dát nějaký gol. This is a win for them against the odds, depleted, but certainly not defeated, they've won. Well, yeah, I mean, they all put a shift in, those left takže on the team really worked. Takže aspoň tak, že jsme se rozloučili s tím týmem jakoby v dobrém. Takže aspoň tohle je OK. Alex, unbelievable game. The manager leaves you out of the starting lineup the last minute. You watch the team go three down and get a man sent off. You were even booed by your own supporters when you came on. And then you somehow inspire that incredible comeback. How are you feeling right now? Vlastní osobnost. Chápu. Hoši, já už vím. Along with everything else, I hope that proved a point to the fans who were giving me stick. Felt like that was bang out of order after everything that I've done at this club. Funny how they were cheering me by the end, wasn't it? Now, who's ready to do a little? Co budem dělat? Oh, ne, nenávidím volný kopy. Ty vole, proč by třeba nemohly být penalty? Ty mám moc rád. Víte co? Střelám to jenom takhle. Snad to někam doplachtí. Ne, stejně to nedoplachtí do toho. Kámo, tak teď to musím zvednout. Kámo, břevno, nice. To je pro mě životní úspěch. Kámo, kopnu to takhle, doufám, že to půjde do toho terče. Nice. Kámo, teď to dám takhle. Kámo, to si moc dobře nevychytal, kámo. Teď to střelím takhle. Ej, škoda. Zkusím takhle. Ty krávo, škoda, ale to by tam šlo úplně krásně. Tak, bum. Zase ty... No to je jedno. Stejně já už to nepotřebuju. Já už nepotřebuju, jestli mám dobrý nebo ne, když jdem pryč. Ej, to byl dobrý golas, že jo, Zidanem, takový dal jednou. Kam to zase? Kámo, proč mu tím střílíme do té hlavy, vole? Kámo, chcípněte, vole. Jej. Kámo, zase břevná, jsem už jak flygan. To není ani trošku možné. Kámo, ale... asi by to tam stejně nešlo. Aspoň ta dobrá práce. Jo, tuto mám rád. Nácvik volejů. To je nejlepší věc na světě. Miluju nácviky volejů. Volejů, to je zajímavý. Tak pojď. Ej, to byla volej. A zkusím nějakou pořádnou. Ty. Pěkná. Tuto byla taky pěkná, teda hodně. Kamo? Tohle co nebyl volej, ale tohle to byla hlavička. Kamaráde, toto. A tuto už vůbec nebyla volej. Ještě k tomu mimo. Kámoško, tohle co byla pravá volej. Zkusím nějakou úplně mega. Kámo, tak tam byla to třeba. I nedopluje to tam. To je ještě jedno. Ještě jedno. Sakra. Aspoň máme furt to vynikající. Ale že jsme pořád v základní sestavě. Ale teď už je to nějak jedno, když půjdeme do toho Realu Madrid. Toho bílýho baletu. Tak co následuje? Kem? And with just 15 hours to go until the transfer window slams shut, we are still awaiting word on whether Alex Hunter's sensation... All right, coming. There he is, Michael Taylor, super agent. Where do I sign? You gotta come with me now. What?
Wait, now! Co se děje? Come on, move it! I knew I should have taken the bank ring. All right, Michael. It's starting to freak me out. What is going on? We've been had. The agent, the one I've been dealing with, he's a complete fraud. Move it! You saying that Real never wanted me? Guy was one of those parasite middlemen, complete chancers. No. You know, the kind that manufactures deals between players and clubs. No, Real didn't know anything about it. Michael! Come on! Do you want to tell me where we're going now? I'm trying to save your career. Okay. Ty vole, tak aspoň jsem tam... Kam Michael je nejlepší zbytom světě? We had no reason to believe the offer wasn't genuine. I sympathize, but we can't escape the fact Alex asked to leave. I'm still 100% committed to this club. Tak vole, ty bábo jedna skurvená. Vem si, kdyby ti někdo řekl, aby se vydírala hajzly někde v Real Madrid. Prostě tam půjdeš. Real Madrid. This boy carried the club on his back last season. The manager's decision is final. Ty vole. Okay, don't sweat it, Alex. Jak ještě z toho je ráda. The offer's on the table and we've got 12 hours to play with. So long as the teams making offers aren't in the Premier League or in a European competition, we'll be happy to speak to them. But we won't sell Alex to a rival. And turn down a fortune? This is now a seller's market, and we're under no pressure to do business unless it's right for us. They just want to save for Dylan. Yeah. Look, I'm sorry for calling at short notice, but I'll give you a call back, yeah? Right, okay. Ty vole. Ještě jaký má na tom krkovi to lano. Something will come up. Kamu, kdy ten Bayern taky ale měl, vole. Kam ten Bayern taky měl, vole, zájem o nás, nebo PSG, nebo to všechno byly jenom fejky. Všechno úplně. I tried. Did you? You were the one pushing for this. You were the one who kept telling us everything was gonna be okay. He said all the right things, dropped all the right names. Because of you, my career is down the drain. Let alone any chance I had of being called up to the England squad. I made a mistake. You don't know. Maybe I wanted it too much. You what? Look around you, Alex. How many superstars do you see on my books, eh? Back in the day, the phone was ringing off the hook, top players wanting to be represented by me. But now, you get old, the big deals, they dry up. You're yesterday's man. Nothing started to go south with Gareth. I lost control. I needed to get it back. I need to matter again. I've done. Didn't matter enough for you? Yeah. You gambled my career just to get back to the big time. It's not like that. What's Alex? It like that? You gotta believe me. I just wanted the best. I'm sorry. Michael, posral si to. We're done. Come on, Alex. We can talk about it. I can make this right. Get out. But for what it's worth, it's been an honor representing you.
Ježišmarja, fotr nám, vole. Dad, look, it's not really a good time. You still looking for a new club? Yeah, and a new agent. Kde tam je s ním, sakra? Just let Michael go. Oh, I guess he had it coming. Yeah. Anyway, it's too late now. Oh, it's never too late, Alex. Look, Dad, I'm kind of messed up right now. I'll call you back tomorrow. And tomorrow's too late for what I've got to say. 5 minutes, that's all I ask. Got someone here who'd like a word. Yes, Mario. Javier González. I'm sure you remember Sardes. Jo, pamatuju. Toho zmrda jednoho. We hear you're looking for a new club. As it happens, we've had bad luck with some injuries. And we're looking to bring another striker on board to help us push for an MLS playoff place. Now, I don't know about you, son. But to me, this sounds like one heck of an opportunity. If you're interested, we can make it happen. But we're gonna need an answer now. Alex, this could be good for you. You could set MLS alight. I don't know, Dad. It's just like, with everything going on, it's all happening so fast. It's a chance for a new beginning, son. So, Alex, what's it going to be? Training with the kids? Or coming to the LA Galaxy? Reminding the world just how good you can be. A tady zase nám to nedá, aby jsme se rozhodli, ty vole, do píči. Kam to mě zatrigruje na té hře. Takže dámy a pánové, já si myslím, že pro dnešek už to stačí. Takovýhle plot twist si myslím, že je pro videjko a úplně ideální. Je to zatím nejkratší díl z celé série, ale myslím si, že to nikomu nebude vadit. A díky, že jste teda videjko koukali, příště si zahrajem, doufám, že si příště, ale měli bychom si úplně příště poprvé zahrát za LA Galaxy, ještě tam teda nebude Ibrahimovič, což mě sere. Každopádně zahrajem si teda za LA Galaxy, poprvé. A určitě vám doporučuji dokoukat tu sérii až do konce, protože mě ta hra baví. Jako, je to rozbitá hra, ale baví mě tuta cesta a budu fakt moc rád, když prostě zanecháte na tomhle tom videjku like nebo mi dáte odběr. Děkuju strašně moc. Nejlepší věc, kterou pro mě můžete udělat, je, že videjko sdílnete, tím mi úplně nejvíc pomůžete. Já se s vámi loučím, uvidíme se u další FIFA 18, u pátého dílu. A zatím čau vec, Minecraftáci. Čus, čus.